kdyby ta kamarádka byla v tu situaci třeba i ošklivá a zlá, tak to asi není úplně dobrá kamarádka, viď? Určitě, ona je právě otázka, co to je kamarádka. Ale chápu, že i když to třeba nemusí být kamarádka tak blízká, tak přeci jenom s ní chceš vycházet. Možná, co bych ti ještě radila, abyste ty vztahy upravili. Přemýšlej o tom, co na ní máš ráda, v čem je fajn. A ještě předtím, než jí vytkneš něco, co se ti nelíbilo, tak vlastně pojmenuj to, co na ní ráda máš. Třeba víš, já mám, jsem hrozně ráda, že je s tebou taková legrace a my se vždycky tak zasmějeme, ale tohle mě naštvalo. A tím, že právě to druhému řekneme i něco, co na něm oceňujeme, tak on si pak nepřipadá tak schozený a víc se možná zamyslí nad tím, co mu říkáme. Tak, to byla odpověď pro Lucku a my už máme další telefon. Haló, haló, slyšíme? Dobrý den. Ahoj. Tady Eliška. Ahoj Eliško, tak povídej.